Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. A zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku, a pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už radní začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviel. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhan Fourage. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhan Fourage. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumýt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka jsem mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když se dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Štíři, zrozenci od 23. listopadu do 4. prosince. Vítejte u vašeho čtení. No, tak co vás čeká v roce 2021? Znáte to, když jdete do vody a děláte jeden krok, trošku jako se dostanete se do vody po kolena, poděláte druhý a zaučíte tam celý. Tak nějak je to podobný v tom vašem roce, jo? Že najednou z ničeho nic zahučíte celý do určitý situace, byť jste šli celou dobu opatrně. Ukazuje se to tady až v období srpna příštího roku, tedy srpna roku 2021, ale dlouho si myslíte, že jdete jako velmi opatrně a nevnímáte jako úplně realitu. Byť jste jako očima ponořený do všeho, co potřebujete vidět, slyšet, tak vám uniká doslova a do písmene zásadní jako proměna. Zásadní. V tom, že jste se na to nepřipravili, na to, co přijde. A znáte to, když jste v něčem pokrk a není čeho se chytit, není ani to stéblo. Je to takové vlastně pomyslení propadení se do ledu de facto, i když tady ve smyslu toho, jak se dostat ven z té ledové vody, když tam není nikdo, kdo vám může pomoct. Takže otázka je, jak se dostat ven. Jestli se dostanete vůbec. Mně na tom přijde jako nejzajímavější to, že je vlastně úplně ošálená vaše prozíravost. Ale jako úplně. Takže tam bude pro vás nejtěžší, ani ne to dostat se ven, jako porovnat se s tím, že jste udělali kolosální chybu ve svém úsudku.
jako když se tady dívám do těch karet, jak já nevidím vlastně, kde jste jako udělali tu chybu. Ale je, jako, je tady jenom informace hned na začátku. Hned na začátku jste udělali chybu v nějakém úsudku. A není možné za to někoho vinit. To taky víte. A není nad to, když jste v situaci, kdy se nemůžete na nikoho zlobit, jo? Zvláštní je, že tu cítím energii sestupujících blesků a vzestupující odpařující se tekutiny. A přijde mi to jako nebezpečný. Hodně jako nestabilní energie, která koncem roku jako zachvátí váš život. A říkám si, jak tím projít, nebo jak z toho ven. Jestli tam je vůbec jako nějaký řešení. Protože mně přijde, že i tam si jako vylámete zuby. Až vás něco napadne v poslední chvíli, vy nějakým způsobem separujete ty dvě energie, o kterých jsem hovořil, které jsou jako neslučitelné nebo něco, a ty blesky z hůry už nejsou potom tak nebezpečný. Je to velká metafora, ale takhle mi to chodí. Třeba nám něco víc prozradí ještě tarotové karty. No, to je ta energie těch blesků. A tadyhle je jasně zcela vidět, že smrt zasahuje do vašeho života. Velká změna, která vás vytrhává, se nepřipravený a vlastně vás to zaskočilo. Ještě jako kdybyste byli na cestách, jo? Jako kdyby to ještě bylo, že pohodička, lalala, jo. A pak je otázka, jak se dostanu zpátky, jak tohle to vlastně vyřeším. Úplně tady chodí, tady jako jedete lodí, jo, na tomhle, na téhle kartě, a tady se čeká, až přijede loď. To je velmi zajímavý, jakože se ten motiv lodě tady opakuje. Tady odjíždí, tady přijíždí, nebo tady odjíždí, tady hledáme řešení, jak zpátky, a tady přijíždí, nebo se vyhlíží na přijíždějícího. Něco se tu skrývá, jsou tu nějaké závazky, ale přesto je tu kolem toho klid. A ve výsledku je tu odpoutání se od nějakých hranic, odpoutání se od společenského postavení a odpoutání se od pomoci někoho, kdo mi ji nabízal. To je zajímavé. Pardon. Tahle karta mi přijde jako šikana. Což jsou tady ty
blesky. Přijde mi, že tohle má nějaký jako vyšší důvod, proč se to děje. Já se podívám ještě, do jakého procesu se dostanete. Smrtného já. No. No, zmizí jednoduše řečeno přesvědčení o vás samých. To, že vám selže váš úsudek, vás donutí zanechat za sebou své staré náhledy. Donutí vás to odpoutat se od prosazování svých plánů. Přijme vás to k převzetí závazků jiných. Aby se věci daly do pořádku. A přesto nebudete jako glorifikováni. Přece to je jasná věc, že se dáte do služeb celku. Smrt mého já bude představovat i smrt touhy po tom, aby mě někdo ocenil. Tak. Porovnejte se s tím, jak umíte. Takový jsou informace. No a my se uslyšíme třeba jindy, nebo v jiném pořadu.